koně v boxech. V tomto okamžiku byl závěrečný osmý doskyk dnešního dne cena Dermacon Love Day s handicap čtvrté kategorie. Na 2400 metrů odstartován všech sedm aktérů na trati do čela doskyku přechází tempař Šanur Aznavour, sledovaný z Měšku Aigerem a u bariéry pro vás, kterou žákyně Zuzana Míčová i přes ten dlouhý zkušební sval klisty jen těžko drží. V čele doskyku tedy Šanur Aznavour před Provence a Aigerem na čtvrté pozici, je tam potom Lasarene společně s ní na bariéře cválá Riverside a vzadu pole je dvojice Iovina Markersan. Aktéři už zatáčce u internátu míří na protilehlou rovinu. 1800 metrů zbývá do cíle závěrečného dostihu dnešního programu ceny Dermacon Love Days a tempo dostihu diktuje Zuzana Vokálková ze sedla Šanura Aznavoura. Na druhé pozici se teď objevuje z vnějšku Aiger, reprezentant stáje Ermák Hála s Janem Wernerem. Třetí je tam pod ním na bariéře Provence ze stáje Verlaje Kálevin v sedle se Zuzanou Míčovou. Průběžná čtvrtá pozice pak patří Lasarene, kterou pro stáje Roskovec vede Michála Musdělová. Na páté pozici je tam na bariéře Riverside ze stáje Lokotranslovakia CZ s Martinou Havelkovou. Vedle ní v zadní části pole Iovin, která má sedle Kateřinu Hlubučkovou, no a pole uzavírá Marker San s Vedlou Korečkou. 1200 metrů do cíle, koně v polovině trati, na špici stále Šanur Aznavour před Aigerem, za ním na třetí pozici na bariéře Provence vedle ní druhou stopou Lasarene, která teď zrychluje, dostává se ke druhému Aigerovi, na páté pozici Riverside, šestá Iovina, sedmý Marker San. Kilometr do cíle, koně nabíhají do Lahovického oblouku, stále za vedení Šanur Aznavour, za ním na druhé pozici Aiger, třetí vedle něj už Lasarene. Na čtvrté příčce průběžného pořadí je to na bariéře Provence, ale k té už se posouvá Iovin, jedna ze spolufavoritek do stihu. Za Iovin je tam pak Riverside a pole uzavírá druhý ze spolufavoritů podle sázek Marker San. Koně točí do finiše, poslední 600 metrů ceny Dermacon Love Days. Hodně se to vyrovnalo, na bariéře má volnou cestu dopředu Marker San, ale z nějšku je tam teď Aiger. Aiger s Janem Wernerem nastupuje, splně také Riverside zrychluje, Provence se stále dobře drží a v nějškem útočí Iovin a středem dráhy je tam stále ještě i Lasarene. Nicméně teď je to River s Martinou Havelkovou a z vnějšku získává půdu pod nohama Iovin. Poslední 200 metrů do cíle. Na bariéře Riverside a z vnějšku Iovin. Riverside ze stáje Lokotranslovakia s Martinou Havelkovou však má délku náskoku. Bude to zřejmě Riverside před Iovin, i když ta se nevzdává, ale Riverside těsně vítězí. Iovin druhá, třetí Provence, čtvrtý Marker San a pátá Lasarene. Viděli jsme dnešní závěrečný osmý dostih cenu Dermacon Love Days. A v jubilejním 20. startu kariéry páté vítězství pro Riverside desetiletou bělku stáje Lokotranslovakia CZ, kterou vedla Martina Havelková.